Strana 56, uprostřed této strany vidím další žlutý rámeček, který představuje římské číslice, tentokrát to jsou celé stovky. Takže C je stovka, CC, 2 200, 300, 30, pozor. D je 500, 100 před 500 je 400, 600 je 500 a 100, 500 a 200, 700, 500 a 300, 800. Pozor, stovka před tisícem je 900 M, je značka pro tisíc. Tak, ale tady ta konstrukce těch složitých římských číslic, no, na to se raději podíváme na video. Tak, stovky, desítky, jednotky. Jednotky jsme si představovali v tom úplně prvním videu 1 2 3 4 to je 1 před 5 5 6 7 8 9 1 před 10. Tak, co dál? Desítky. To bylo další video 10 20 30. To je podle počtu desítek. 40 je desítka před 50kou, L je 50. L, de, LX je 60, 72 desítky za 50, 3 desítky 80, desítka před stovkou je 90, no a před chvílí jsme si ještě něco říkali o stovkách. Tak a teďka 746, takže nejdřív si určíme desítky 700, takže to je 500, 600, 700, potom desítky XL, a potom jednotky. A teď se to celé dá dohromady. A toto je římskými číslicemi 746. 924. Takže stovky se stavíme, potom se stavíme desítky, potom jednotky a dáme to dohromady. Takže 924 římskými číslicemi CMXXI. V, tak nějak ne, takhle se to asi nečte. Ale 389, 300, 80, 50 a 30, 9, 1 před 10. Tak a takhle je zapsáno římskými číslicemi 389. Chcete si to zkusit? No, samozřejmě, že budete mít možnost ve třetím cvičení zapište římskými číslicemi. Tak jdeme na to. Něco si zkusíme tady společně a něco potom budete dělat sami. 51 L je 40k1. 251. Takže dvě stovky. Pozor, teď jsem zapomněl. Stovka C. Mhm. Takže dvě C, C. 51, 51, stovky, desítky, jednotky, 23 desítky, jednotky, 323, takže 300, 3 stovky, 23, 17, desítka a teďka jednotky. 5, 6, 7, 7 k tomu. 400, pozor, to byla stovka před pětistovkou. Pětistovka, zapomněl jsem zase. 500, takže 400 CD, ne CDčko, stovka před 500. Tak, a potom těch 17, těch už tady mám 10, 17 k tomu, 7 k tomu. Tak, dobrý, zkuste si i vy ten zbytek, no a já vám trošku pomůžu. Já přece jenom to není úplně jednoduché, tak já vám tady na chvíli nechám tu tabulku. Přerušili jste si video. Tak, výborně, máme. Tak to zkontrolujeme. 43, jak jste na to šli? 10 před 53 k tomu. 643, takže to je pětistovka, stovka k tomu, to jsou stovky a 43 to máme vytvořené tady nahoře. 6, takže co to je? 80, 50, 60, 70, 86, 5, 6. Tak, 700 stovky, to je pětistovka, 600, 700 a 86 mám tady. 50, 60, 70, 86. No, ani se mně to sem nevejde. 76, takže to je 50, 60, 76, 900. Stovka před tisícem. Je to tak? Radši se podívám. Ano, stovka před tisíce. No a teď 76. 50, 60, 76. Tak, já jsem to ještě udělal a teďka, no a tady, je, ale jo, je to tady k přečtení. Tak, zkontrolujeme. I vy si to kontrolujte, jestli jste to poctivě zkoušeli. Ono to není úplně jednoduché. No a já si myslím, že já bych to měl mít, já bych to měl mít správně. Tak fajn, zvládli, Tohle už je trošku náročnější a myslím si, že teďka už byste možná dokázali ledacos rozluštit, co je napsáno římskými číslicemi.